Dneska si provedeme další cvik a je to Good Morning Seated. Je to cvik, který opravdu doporučuji lidem, kteří už mají některé vybudované základy a mají dobrý posterior chain a chtějí ho nadále zlepšit. Posílit, protáhnout, zapojovaný svaly, je to posterior chain vesměs, ať už je to spodní část těla nebo vrchní část těla, zpřímoč a tak dále. Náročnost řadím docela hodně vysoko, protože hodně lidí nedokáže držet neutrální pánev u tohoto cviku a nedokáže vlastně tam udržet tu tenzi v těch zpřímočích. To si pak posledně ukážeme. Ale v zákulisí vidíte správnou techniku tohoto cviku. S tím, že máme rovné spodní záda, máme procítěné svaly, opravdu je potřeba procítit ať už hýžový sval, nebo ty zpřímovače, abyste právě byli v té tenzi. Dále zde máme tlak na paty a to nám vlastně zacílí i to, že pokud tlačíme do těch pat, tak se nám opravdu krásně zapojuje ten hýždžový sval a činku máme mezi lopatkami. Mezi lopatkový svaly, paty tlačí do země, jdeme nádech, zpevníme se. Vidíte, spodní záda nejsou takto, ale jsou krásně zatlá a jdu pomalinku dolů s tím, že teď cítím zadek, hamstringy a jdu nahoru. Pomalinku dolů. A nahoru. Nejčastější chyby, kolena takto. Vlastně do vnitřní strany vypadá to tak, že jdu a samozřejmě nemůžu udržet ty rovné záda. Takže opravdu kolena tlačit ven. Druhá věc, takzvaný buttwing, kdy jdu dolů a mám takto prohnutá záda. Jo, toto určitě nedělat. Vždycky je potřeba mít ty záda rovné.